Zažila jsem holčičku, no vidíš to, už to na mě jde, a zde se tak jako koukal na mě, říká, mm, víš co, ty vypadáš jako Angelika. No tak... Už od dětství toužila stát se zpěvačkou nebo herečkou, nakonec ji to splnilo. Patří k nejobsazovanějším zpěvačkám v českých muzikálech. Prošla si i složitými věcmi, přesto nestrácí optimismus, nadhled a humor. A jakou nejstrašnější dietu kdy držela? I na to se zeptáme mého dnešního hosta Hanky Křížkové. Haně, ahoj, vítej. Ahoj. Tak jakou nejstrašnější dietu v životě si držela? Je to hned taková dobrá otázka na začátek. Žeho? Já musím říct, že jeden čas jsem opravdu mohla přednášet o dietách, protože uh, asi před 26 lety to začalo, kdy jsem měla první operaci kolene a chodila jsem rok a půl nebo rok a čtvrt oberlých, což nebylo zrovna závidění hodné. No a šla jsem z nemocnice, měla jsem 56 kg. A během toho ležení v posteli, jak jsem nemohla zkrátka chodit, jak jsem se nemohla hmm. pohybovat, jak jsem byla zvyklá, tak jsem to vylítlo o 30 kg nahoru, jen to fiklo, no a potom to začalo. Potom začaly ty nesmyslné diety, takový ty vajíčkový, takový ty, že se jedlo jenom banány, nebo že já nevím, já už to ani moc nepamatuju, ale pro mě nejstrašnější nebyla ani dieta, co se týče jídla ale to, že jsem si někde přečetla, že když jsem vlezl do, do, igelitového pytle, takže v noci zhubnu, já nevím, třeba o tři kila. <hý> takže já jsem opravdu se za, jsem se zap, zap, jak se to Zamotala. Řekne, zamotala zkrátka takového igelitu do pytle a Spala jsem v tom, chrastila jsem v tom, šustila jsem Jsmec v moc nevyspala. Že, mu, což já jsem se nějak vyspala, ale moje sestra ne. Ta se u toho hrozně smála ze švadkrem, protože ty přišli z nějakého dýchánku, z nějakého mejdanu, takže jak byli trošičku společensky unavení, tak jim to přišlo ještě víc směšní. No tak nezhubla jsem, akorát jsem smrděla. No. <laughs> Dlouho jsem se sprchovala. <laughs> Eva Pilarová, prý držela zmrzlinovou dietu, mm -hmm. že opravdu jedla zmrzliny na kila, celý život byla štíhlá. Tak kde je ta chyba? Ty Hele, jsi vyzkoušela všechno na světě? Nevím, nevím. Já si je zim, nějaká že je fakt to... účinná, jako která opravdu si řekla, jako tuhle bych mohla občas držet, ta zabírá? Určitě. A teď se k tomu hodlám, teda taky. Balance, uh, mm -hmm. který jsem držela asi někdy před dvě, dvěma lety. To bude víc asi? Ne, nebo tři, myslíš? Hmm. No je to tak nějak plus minus a musím říct že to se jí vlastně třikrát, že tě vezmou krev, zjistí, co, co je pro tebe vhodné, co není vhodné. A potom již vlastně třikrát denně po pěti hodinách a mezi tím piješ vlastně jenom vodu, ani nemůžeš čaj, ani kafe, protože nějaká ta křivka by se porušila. A musím říct, že za A mě bylo hrozně dobře mm -hmm. a za B jsem opravdu zhubla a zhubla jsem asi 15 kilo ale to je o tom, že tam u toho se nesmí ani pít. A to víš, to vínečko je vínečko, jo, takže... Ano a není to hlavně ale nastavení v hlavě a naopak lidi, kteří se stresují, že tu něco sní a přeberou pár deka, že to je daleko horší, než si to prostě dáte. Mm. Je to možné, nevím, nevím. Ty jsi takový životní optimista, přesto všecko, že ten život nebyl úplně procházka růžovou zahradou. Teď jsme všichni prožili ten koronavir, ty teda tím spíš, protože si ho zažila na vlastní plíce a na vlastní ano, tělo. Ano. Kde bereš energii překonávat ty dramatické situace? Já si myslím, že je to opravdu z dáno že jsem dostala do výnku optimismus a e, myslím si, že to i třeba výchovou, protože tatínek nám bohužel odešel, když jsem byla malá a maminka, já mám tři sourozence ještě, e, mamince bylo něco málo přes 40 let a vlastně skončila e, žít svůj život a žila vlastně život nás dětí a snažila se nás vychovávat jako určitý skromnosti a hlavně, aby jsme na sebe slyšeli, aby jsme byli jeden pro druhýho, a já si myslím, že o tom to je, že aby jsme se vlastně, když něco přijde, tak zkrátka musíme to tak brát, jako i když jsou to někdy nelehké věci, ale tak jako zaplať pán že mám tuto povahu. <laughs> co ten covid, co ti dal a co ti vzal, kromě teda zpívání a představení? Já když jsem se vlastně, když jsem zjistila, že ten covid mám, tak první dva dny to bylo takový už celku jako, tak mě bylo tak trošku špatně, trošku mě bolela hlava, a tak jsem říkala, tak to je docela dobrý, to, to tak nějak chřipka taková, jsem si naivně domnívala. No ale po těch dvou dnech to začalo, že mě začalo bolet hrozně za očima, hmm. ale tak, že jsem nemohla ani ptáčka poslouchat. Já jsem měla mokrý hadr na obličeji, mokrý ručník a byla jsem ráda, že ležím a ani se nehnu. Tohle trvalo tak dva dny a potom eh, hrozně se to měnilo. Nejednou mě začal bolet žaludek, že jsem nemohla vůbec ani nic jíst a do toho jsem brala nějaké ty prášky, takže mě všichni říkali, aspoň třeba kousek rohlíku musíš sníst. Já potom jsem byla hrozně slabonká. Ty víš, jak to u mě vypadá, hmm. že já jsem nedošla ani do kuchyně, a to mám tak tři metry od ložnice, takže já jsem třeba dva dny pila jenom teplou vodu z, z, z koupelny, kam jsem došla, protože to mám asi metr. Já bych tam nedošla do té kuchyně. Hmm. Jako, ať, ať věříš nebo nevěříš, ale bylo to tak. No. no, potom zkrátka kašel, ten byl asi nejhorší. No a Potom to tak jako po třech nedělích, po měsíci, to tak jako utlo. A já jsem si říkala, hurá, mám to za sebou. A asi za dva měsíce, někdy v listopadu, eh, začal takové to pocovidové mm, marození. A to bylo, že jsem si jednou ráno šáhla takhle do vlasů a měla jsem hrst vlasů. A to jsem se trošičku lekla, že se mi vrátila rakovina. Hmm. A zaplať pámbům, mě potom všichni lékaři říkali, to patří k tomu. To je takové to opoždění hmm. po covidové období. Dokonce se mi zhoršil zrak a právě jako jsem měla asi hrozně špatné dýchání, tak jsem žila na plicní a tam zjistili, že mám vlastně 40 jenom kapacitu jedné plíce. Takže jsem chodila na plicní rehabilitaci. A to seš nekuřák, že jo? A to jsem nekuřák. Hmm. No a vlastně umím pracovat s, s dechem a s bráněcí, ale to mě bylo prdplatn. <laughs> no ale chodila jsem na plicní rehabilitaci, což je velmi příjemné. Já jsem vůbec netušila, že existuje plicní rehabilitace. To tě normálně tak hladí, protože vlastně to, že nemůžeš dýchat pořádně, znamená, že nemáš nic vlastně jako s tím svalem, co je plíce ale nebo ta hmota, ale s tím obalem ta blána, která se tě vlastně jakoby smrskne nebo stvrdne, není pružná, a tu musíš zase zkrátka přemluvit, aby zase pružná byla kromě toho, že se si užila takovýchhle nepříjemných věcí, tak se člověk spousta věcí naučí, že jo? Zjistí, co všechno je možné, objeví tyhle věci. Něco špatný je pro něco dobrý. Nicméně pro zpěvačku jakýkoliv postižení plic může být fatální. Nebála jsi se, že třeba nebudeš moc zpívat? V tu určitou chvíli jsem se vlastně o tomhle vůbec ani nezajímala, protože já jsem byla ráda, že dýchám, mm. že jsem vlastně začala dodýchávat a to pro mě bylo takové vítězství. To, že nebudu zpívat to až vlastně někdy v, v, v listopadu nebo koncem října, když jsem někde vystupovala a měla jsem zpívat dvě písničky, což bylo povoleno asi, já nevím, 14 dní, že můžeme udělat, myslím, že to byl muž roku, a měla jsem tam zaspívat dvě písničky, tak to jsem se začala hodně strachovat, protože jsem z to doma zkoušela a najednou jsem zjistila, že tu písničku nedospívám. Hmm. No, ale pravda, že díky v té fyzioterapii, tak jsem to zvládla a. Ale měla jsem trošku nahná noce, samozřejmě, je to moje živobytí. No ale protože byla pandemie zase, tak všechno zakázali, takže já jsem se mohla lehce vyléčit. <laughs> ty jsi to tady nakousla, že jsi se bála, že se ti vrátila vážná nemoc, ty jsi si ji prošla. Když bys měla ženám poradit, co mají dělat pro to, aby na sebe víc, o sebe víc dbali, obzvlášť v téhle době, kdy lidi se spíš soustředí na ten covid než hmm. na ty zbylé věci. Já si myslím, nepodceňovat zkrátka hmm. návštěvy u lékaře, pravidelné kontroly, to je jak pro ženy, tak pro vás, pro muže, hmm. to, jako to je to, je to, to je alfa, omega všeho. A pokud je to nějaká nemoc, kde se dá, jak říká můj pan doktor, co se dá všechno uříznout, vyříznout, vyndat a můžeš dál vlastně existovat, tak je vlastně vyhráno. No. Tož byl tvůj případ, že se přišla můj. včas. Ano. Ty díky tomu se vlastně věnuješ s Pavlem Bočkem i onkologicky nemocným mm -hmm. dětem. Jseš patronka na Dačním fondu Slovenska, paprsek. Pavel Boček vozí děti k moři, ty po té onkologické léčbě, ale ty tam nepůsobíš jenom jako zpěvačka, která jim tam udělá program. Ale jsi taková teta, psycholožka. Jak se ano. pracuje s dětma, které prošly takovým věcma? Já říkám, že tam jsou lékaři, jsou tam sestřičky, jsou tam vlastně lidi, kteří s námi jezdí, že mají, že jsou to takový jako vedoucí těch skupin. Ty skupiny jsou vždycky po takových šesti, sedmi dětech, že víc to nejde. A já tam vlastně působím jako taková přes tu, jak jsi říkal, správně přes tu, asi psychiku, terapeutka přes tu, taková, ano, taková hmm. že když ty děti. Vlastně s námi jedou třeba poprvé a jsou po chemoterapii, jsou, to srdíčko mají bolaví ještě, nedokáží se otevřít, nedokáží si třeba ani hrát s dětmi, jsou opravdu do sebe hodně ponořený a, a vlastně se bojí, protože strávili hrozně moc času v nemocnici a e, nebyla to lehká situace pro ně tak já se snažím vlastně si s nimi povídat a, a vez na jiné téma a, a, a nebo mluvit s nimi velmi otevřeně o té nemoci. A když se mi potom podaří je zkrátka dostat na zpátek mezi ten dětský kolektiv, tak to je normálně, to je úžasné, to je, to, to, je to, to největší poděkování. A zažila jsem holčičku, No, vidíš, to už to na mě jde. <laughs> Zažila jsem holčičku, která měla rakovinu kostí a měla špatné nožičky, styděla se za ně, měla spoustu, ne, že neměla rovné, ale měla tam spoustu jezev hmm. a po 14 dnech vlastně dělala modní přehlídku v plavkách. Měla je... absolutní sebevědomí, tak to wow, to je úžasný, no. Ale pravda je to, že já jsem si vždycky říkala, 14 dní přece nemůže dětem pomoct. Ale opak je pravdou. Ty, kteří už tam třeba jedou po třetí, po čtvrtý, tak vlastně pomůžou těm dětem, kteří tam jedou poprvé. A vlastně, aby, aby, taky přijmuli to, co zkrátka jim bohužel osud dal. A a oni se s tím zkrátka jako smíří a dokáží s tím žít. A, a je to úžasné, že já nevím, třeba jsme tam měli holčičku, která měla nádor v mozku, tím pádem přišla o očičko byla to taková pro mě docela komická situace, protože já jsem večer šla seď koukat na pokoje, jestli děti už leží a ta holčička vlastně neměla to očičko a já jsem koukala na noční stolek, to, to, ten, to oko zkrátka nikde nebylo, tak se říká, kde to máš a, a, ona vyndala takovou krabičku a mezi sponkama, gumičkama měla to v oko a říká, hele, to, tomu se nic nestane, to je dobrý materiál, jak byla úplně nad věcí, mě byla úplně no, úplně úžasný to bylo. No a to je ta holčička, teďka studuje medicínu a dokonce s námi už jednou jedla jako vedoucí. A je to, to je prima, ne přece. Ty, když jsi ležela v nemocnici po operaci kyčlí, náhrad, tak jsi to využila ten čas. Napsala si kuchařku, stvořila si takovou netradiční věc, která je veliká, svého času se nedala ani posílat, protože to je atypický formát, pořád se líbí. Co tě k tomu vedlo? Ne, já jsem byla na operaci s kyčlí a tam jsem se při rehabilitaci v celku dost nudila, protože jako jdeš na nějakou tu fyzioterapii a potom máš volno, nuda, potom jdeš cvičit, potom nuda, potom jdeš chvilku chodit, zase nuda, protože nemůžeš pořád cvičit. No, a když jsem šla na operaci s kolenem, tak jsem si stěžovala uh, naší kamarádce, spisovatelce, Marušce Formáčkové, jsem říkala, že to bude zase nuda, až budu na těch malvazinkách. A, a co tam budu dělat, čiž mě nebaví tolik, jako on, máš trošičku jiné myšlenky. A ona říká, tak napiš knížku, ona spisovatelka, to se jí lehce řekne. No, a já jsem říkala, no, tak to nedokážu, a ona říká, hele jako v celku ráda vaříš, tak udělí kuchařku. Já říkám, ale to dělá každý. A ona tak si to vymyslí tak, aby to bylo jiný. Tak jsem chvilku přemýšlela a říkala jsem si, já vlastně udělám takový album fotek z recepty. No a tak, jak jsem si řekla, tak se stalo. No a vznikla kniha. Z tiskárny mě volali, Jaký chci v rozměr, a já nevím, co je A1, A5, B4, C2, nebo já nevím ty rozměry. A tak řekli něco B, něco, a já jsem říkala, jo, určitě. No a přišla, přišel mi atlas. Přišel mi celku dost velký atlas, ale pravda je to, že nikomu se do knihovny nevejde, takže všichni ho mají na stole nebo zkrátka na očích. Jak jsme se bavili tady o tom, o tom hubnutí a o těch dietách? Mm -hmm. Co ty a sport? Protože tvoje kamarádka Halina Pavlovská říká, že nejlepší sport je kafe a dort. Mm -hmm. Ty jsi dělala ale nějaký sport? V Já jako od mládí jsem hrozně moc jsem sportovala, dělala jsem volejbal, to jsem dokonce jako dělala i závodně chvilku, dělala jsem kanoistiku, hrozně ráda, dokud jsem měla dobré kolena, tak jsem chodila vlastně, dělala jsem turistiku, houbaření, to jsem milovala úplně. A teďka, co jediný mi schází asi z toho sportu nejvíc, je voda. Protože já už vlastně, že mám endoprotézy v kolenou, tak už si nedokážu sednout do lodě, abych vlastně ty nohy tak skrčila. A to je asi to nejvíc, co mě chybí, protože otvírat každý rok lůžnici nebo otavu a potom, no zkrátka to mi nejvíc chybí. Na začátku jsem říkal, že jsi jednou z nejobsazovanějších zpěvaček v českých muzikálech. No. No tak, neznám muzikál, kde bys nebyla. Nicméně jeden hraješ hodně dlouho, 25 let. A když bych to tak měl schrnout, tak ty jsi titanová lidi, která hraje v muzikálu LDNka, Tak to rozklíčujme. No, muzikál Drákula, do kterého vlastně to je můj první muzikál, je to moje muzikálové miminko, proto ho tak miluju hrajeme s různými přestávkami opravdu 26 let. Momentálně ho hrajeme v Karlínském divadle se živým orchestrem, což co víc si přát. Mám ho ráda a chodím vlastně do divadla na tento muzikál v hrozně nadšeně, protože tam chodím jako na pokec. A já se úplně nejvíc skláním před krvenkami, což jsou tři červené bytosti, které vlastně mají, jsou to solisti, tanečníci. A oni mají stejnou choreografii jako před 26 lety, akorát s tím, že se déle rozcvičují. No a já tomuto muzikálu mezi námi tu jsi to trošku prozradil, říkám muzikál LDNK, protože kdyby nás někdo viděl v zákulisí, jak si tam mažeme mas, různé mastičky, používáme prášky a obinadla, zmrazovače a zkrátka. Trošičku je to tam jako v nemocnici, ale potom vyjdeme na plac a není to na nás poznat, tak to je to je krásný. No. Teď ale děláš muzikál aktuálně, kde nespíváš, ale máš mm -hmm. jednu z hlavních rolí činoherní. Mm -hmm. To je divný, ne, že zpěvačka v muzikálu moc nespívá. Zdeněk Zelenka dělá muzikál v divadle Broadway Láska nebeská. Napsal scénář v libretto, režíruje ho. A je to vlastně složen, tento muzika je složen z písniček Valdemara Matušky. Není o něm, ale je to příběh vlastně dvou bratrů. A je to z, z prostředí vlastně studentské koleje, kde já jsem přijmula roli takové herdekbaby z Právcové koleje. A doporučila mě na ní Jeřinka Bohdalová, tak, že jako je to taková moje parketa. Ta Herdek baba je vlastně taková všeobjímající, s velkým srdcem na dlaní, která dokáže i spucovat ty studenty, mm -hmm. ale vlastně jim i poradit. Jejím má, a je jim máma, je, jako... máma. Ano, přesně jejich mm -hmm. mámou a um, no zkrátka je to taková docela prima role a už už jsme vlastně to několikrát hráli pro sestřičky a pro uh, zdravotní personál jako poděkování a muzikál se líbil, takže už se těším na podzim, že s tím vystartujeme a že snad se bude líbit. A ty teda jenom mluvíš, nespíváš? Já jenom mluvím. Fakt, já maximálně v medli na konci zpívám jeho třešně zráli. A to je asi a... první muzikál, kde nespíváš? No jistě, tak jako jsem zpěvačka, to jako... <laughs> mě to hrozně překvapilo, když mě nabídli tuhle roli. No ale tak proč ne, viď? <laughs> Ty jsi mnohokrát hrála v televizi, ve filmu. Já nezapomenu na dvě tvoje role. První byla mm -hmm. taková prdlá dáma v Doktorovi od Izraha Jo, jo. Byla ano. úžasná Angelika. A pak byl... Můžu k tomu něco no, říct? Jasně, to mě Zdeněk troška, který bydlí, já pocházím ze Strakonic a Zdeněk bydlí v, v Hošticích, který jsou jako zahumny, vždycky říkáme, že to je přes kopec. A já kdykoliv vodím ve Strakonicích, tak vždycky říkám Zdeněku tady. Tady tady je tvoje hlavní role budoucího filmu. Zde někdo to neslyší, dělá chybu, <laughs> ale pravda je to, že mi pár takových malých rolí dal, a jak se říká, není malých rolí, Aha. je, ale to je to fakt byla malá role a říká: Hele, to je taková ženská, nepříjemná v letadle, budeš se rozčilovat, a to se dobře hraje, ne. A bohužel, když jsem přišla do maskérny, tak Bobo Sobotka mi dal na hlavu turban. Na můj kulatý obličej turban. Já jsem říkala, ale já fakt vypadám Tenkrát jsem použila slovo mm, skotu, že vypadám jako kráva, a e, tak jsem šla hned za Zdeňkem a říkám: Hele, takhle tam budu, jo. Takhle jako já mám být bohatá, e, ženská, taková jako bych měla mít spíš klobouk, ne, a vy mi dáte turban a na to zavěsíte nějaký cingerlátka. A Zdeňek se tak jako koukal na mě, říká, mm, víš co, ty vypadáš jako Angelika. No tak se mi dalme do Angelika a já jsem hrála tuto mini roli, zkrátka, že jsem byla nepříjemná ženská s turbanem na hlavě. No. <laughs> a pak nezapomenu na roli, která sice nebyla veselá, ale byla vtipná v tom, jak vypadala, jak vznikala. To bylo v seriálu Sanitka 2. Ano, ano, kde jsi měla ano. asi 250 kilo. A tam ano. vznikla taková zajímavá situace, že jo? Tebe v oblíkali a pak tě nemohli dostat? Z Filip Branch, který natáčel pokračování Sanitky, tak mi jednou volal a říká, Hanko, mám pro tebe roli, jestli bys ji přijmula. A já už jsem viděla, že to bude taková jako průchozí role všemi šesti díly, že budu vrchní sestra nebo nějaká sestřička nebo doktorka. No a on říká, ne, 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 jenom v jednom díle potřebuju, aby si udělala, protože tam potřebujeme zpropagovat sanitku RZ, která vozí pacienty XXXL. Jo. A já se říkala, no dovol. A on říká, ale nebojte si, na tu roli moc hubená, my tě musíme vycpat. No a jak řekl, tak se stalo. Já jsem dojela na zkoušku na Barandov a tam na mě začaly motat molitany a, a gázami připevňovat. No hele, měla jsem přes boky 3,20 m, což je neskutečný. Já jsem se nevešla do žádných dveří. No, a pravda je to, že kdykoliv jsem třeba potřebovala na toaletu, tak jsem musel natáčení zastavit a mě zase museli odmotat. A vzpomínám si, jak jednou jsem už dotočila, byli jsme někde v exteriéru, venku, v autobuse se převlíkali, já jsem se převlíkla už do civilu a Marek Vašut seděl před autobusem, kde byl catering, on tam hrál v záchranáře a popíjel kávu. Já a ah, Máro, já už jdu domů, ty ještě budeš natáčet, viď? A on, jo, jo, budu, budu a ty na mě tak kouká, a říká, ale že se nepřevlíkneš. Jenom se vrátím k těm muzikálům, protože si jich jednou dobu hrála několik současně. Ano. Stalo se třeba, že jsi přijela na úplně jiný muzikál do jiného divadla, když jsi zrovna neměla hrát? To se mi stalo několikrát a to bylo, když jsem hrála v Paláci kultury, teďka v kongresovém centru Drákulu, a začala jsem hrát i v divadle ta Fantastika, dnešní divadlo Lucie Bílé, Krysaře. A opravdu jsem hrála každý den, rok a půl jsem hrála každý den, celé léto, zkrátka každý den. A já jsem, jak už jsem byla někdy zmatená, tak jsem zkrátka přijela na Mariánský náměstí, rychle šťastná, že jsem zaparkovala, běžím do divadla a tam jsem zjistila, že hraju Drákulu. Takže jsem rychle běžela se naspátek, běžela jsem do, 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 do jsem do toho kongresového centra, tam zaplať pán Bůh, že tam je parkoviště, tak tam jsem aspoň mohla zaparkovat když to bylo na dru, opačně, že jsem jela na Drákulu a zjistila jsem tam, že hra u krysaře, to bylo horší, protože jsem někdy musela nechat auto stát zkrátka tam, kde vůbec nemělo stát, takže někdy se fakt stalo, že pokud já to se ještě mohlo parkovat vlastně před divadlem na jedné straně Karlovy ulice, a tak mohlo, Nemohlo, Ale vy jste tam muselo. parkovali, muselo přesně, takže jsme často dostávali pokuty. No, a to jsme vždycky jako šli přemlouvat ty uh, příslušníky policie, aby nám to odpustili. Vždycky jsme vycházeli v kostýmech. No. Když vás věděli, tak to radši odpustili, ne? No, jak i kdy, <sík> jak, i, jak, jak i, kdy i, a jak tedy. No. <laughs> většinou, když šel, když tam zaparkoval i Suchánek a Géňa, tak to většinou prošlo protože oni hned začali z, jako laškovat s těma policajtama a a tak vždycky se to proběhlo ve smíchu a v humoru a, a tak jsme to přeparkovali a hm. proč vyhlásil někdy představení nějaký úplně zaplať pambune a doufám, že se mi to nestane. Přijela jsem někdy na svůj koncert pozdě a to kdysi dávno s Karlem Černochem, se kterým jsem 18 let jezdila. A my jsme jednou jeli do Jablunkova a na Moravě jsou jsou dvoje Jablunkovy, nebo jak se to řekne, mm -hmm. řekne se to tak? Mm -hmm. A jsou od sebe asi takových 80 kilometrů. A my jsme přijeli do toho jednoho Jablunkova a teď říkáme: že Žádný plakát. Přijeli jsme ke Kulturáku, neviděli jsme ani naše náš autobus techniky, ani auto velký, který vozilo jako aparaturu. No, tak jsme na to ještě nebyli mobily. tak jsme volali no, do toho divadla a to nebylo tohle divadlo, bylo to jiný divadlo, takže jsme potom rychle, rychle, rychle ujížděli a opravdu musím říct, že jsme začínali asi o 4 hodiny později, ale, ale tak lidi nám to odpustili. <laughs> na co se Haní teď těšíš? Na léto, cestování, akce? Aha. Teď se momentálně těším, že pojedu do Maďarska do Lázní. Těším se na to, protože já úplně miluji ponořit se do té teplé léčivé vody a ještě jsou tam normální bazény, takže já jsem takový vodní živel, takže tam vyblbnu a vydovádím a jdu s kamarádama, takže bude i legrace. Jednak se těším, že se kouknu do svých rodných strakonic za svými sourozenci a za za svými příbuznými. No, těším se, že konečně začnu i zpívat, že konečně se trošku uvolnilo, i když pro nás to ještě není, nebo pro mě aspoň to není ještě žádný wow, hmm. protože v divadlech dělat nemůžu, protože všechny představení se přesunuly na podzim, na letních scénách. Já vlastně žádný představení nemám, takže vlastně dělám ty jenom ty svoje recitály. Nedá se nic dělat, no, musíme se na to dívat jako nějak s úsměvem, že to všechno už bude, že budeme proočkovaný, promořený a, a že všechno už bude jako zase v klidu, a že, že to půjde do těch zase starých kolejí. I když já si myslím, že všechno zlí je opravdu dobrý, jak už si říkal dneska několikrát, protože já si myslím, že jsme se zase víc jakoby rodina stmelili. Mm -hmm. Že spousta lidí mi říká, hele, já jsem uh, se mohla věnovat dětem, já jsem ani netušila, že třeba dělají tohle. Že mám děti. No. A <laughs> manžela třeba. No. Pravda, že my jsme hráli jako se sousedama nebo s kamarádama jsme hráli, že jsme se scházeli, což jsme předtím neměli čas. Tak jsme se scházeli a hráli jsme scrabble za člověčené zlobce. Pravda, že jsem je nutila kdykoliv, jsem vyhrála, aby mi tleskali, abych zažívala tu, takovou tu slávu nebo tu, to, to pohlazení po duši, které mám vždycky jako při koncertech, při potlesku. Tak to je taky hezký, že jsme se vlastně takhle výdali a že jsme se ještě víc poznali a že jsme měli na sebe čas. No amen, takhle bych no, to líbí, bych to neřekl. No ano. Hani, já jsem rád, že jsi přišla, moc děkuju. Hlavně přeju hodně zdraví, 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 Děkuji. protože to dobře víš, je nejdůležitější. I to štěstí, štěstí, to štěstí, štěstí. Taky a hlavně, ať se to rozjede, ať máš, co zpívat, kde zpívat, pro koho zpívat. A doufám, že se zase brzo uvidíme. Budu se moc těšit. To byl náš dnešní host, Hanka Křížková.